is inside Karlovy Vary Railway Station. You can see it. You need a slight redecoration. Only slight. Booking office. Still stacking the stone in. And our train is the precise train to Prague. And it's at 7:06. 6 minutes late. Need a few of good light, new light bulbs. Na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, mezistátní rychlík číslo 441 Excelsior ze směru Czech, pravidelný příjezd 19:04 přijede na první kolej. Vlak dál pokračuje ve směru Ostrov nad Ohří, Klášterec nad Ohří, Kadaň-Prunéřov, Chomutov město, Jirkov zastávka, Motrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Marvěceny. Je velmi smutná. Pozor u první koleje. Nepřecházejte první kolej. Na první koleji přijede vlak. Dejte prosím pozor u první koleje. Nepřecházejte první kolej. Na první koleji. Welcome to second class. Excuse me. I'll hold for the next 3 hours. Go on, take a seat, please. Really fancy plush furniture in here, isn't it? They've even done the holes that with stitches. Oh, we're off. Sounds like we're off. Back to Prague. 3 hours and counting. Goodbye, Karlovy Vary. Thank you.
Klášterec.